Daniel je nielen krásne mužské meno, ale aj názov nádherného divého zvieraťa, ktoré sa podobá jeleňovi. Má ladnú chôdzu, rýchlo behá a dokáže preskočiť aj 2-metrovú prekážku. Dnes to dokázal v Brne, keď ušiel z obory a prechádzal sa po centre mesta. A není divu, koho by to celé ty roky bavilo ukazovat se v oboře baťuškářům. A co teprve všechny ty otravné tety, sestry a neteře. Tady se však Daněk dostal do slepé uličky, do práce se dávají strážníci. Touha po příjemné procházce byla silnější než 2 narkotizační střely. Nakonec Daněk přeci jen usnul. Strážníci jej odvezli zpět do obory, kde bude dál toužit po volnosti. Tak, slobodu milujúci Daniel ukončil dnešné prvé noviny. Ano, a na rade je slobodu milujúci Arpi so svojou glosou. Majte sa dobre. Dovidenia.